Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24. 6. 18. 45. 36. 75. 49. 28. 13. 30. 3. 11. 55. 47. 73. 37. 35. 59. 69. A číslo 14. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 7, 3, 8, 1 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.